jsme ze základní školy Františka Formana ze třídy 4. A a z týmu Želvičky. Právě se v přírodovědě učíme ekosystém voda. Voda se vyskytuje v potocích, řekách, říčkách, jezerách nebo přehradách. A právě voda je domovem pro spoustu vodních živočichů. Například rosnička zelená, kapr obecný, labuť velká, vytra říční, kapucha zelená, rak říční, bobr evropský, ledňáček říční, kachna divoká.